svým otcem, kdy naposledy ses pořádně vyspal? Dneska. Kdybys musel syna pojmenovat podle koktejlu, jak by se jmenoval? Rob Roy. Který svůj drink máš nejraději? Black and Red. A který považuješ za svůj nejúspěšnější? Orchulio. Co podle tebe dělá úspěšné barové menu? Ucelená selekce, pro každého něco. Dostáváš baru často pozvání na rande? Teď už ne. Šampaň nebo vrchlabí? Šampaň. Co tě napadne, když se host do šampaňskou jahodu? Pretty woman. Jsi vyučený kuchař, kdy naposledy jsi zvařil? Před pár dny. Jaký koktejl by servíroval ke svíčkové? Henky švestky. Který koktejl nerad připravuješ? Všechny připravuju rád. Kolo nebo lyže? Lyže. Co by tě nejvíce potěšilo? Měsíc šampaní, kdybych viděl úplně všechno, jak se to vyrábí. Facebook či Instagram? Facebook. Tak to nevím, kamaráde.